Než aby jsme teďka se úplně drželi té práce, jako, která tě asi vydělávala na živobytí. Jo. Nebo možná nás opravíš, jo? Třeba ti asociace vydělávala na živobytí. Ta vydělává na živobytí jenom Langovina. To je pravda. Jak ty ses vlastně teda k tomuhle dostával? K asociaci, k ČSPčku? Že čuchnul k prachům. V Českou kolečkovou unii a vznikla z toho Česká unie kolečkových sportů potom, když jsme se spojili dohromady. No a... Čurácký název. A trochu mě mrzí, že jsem ten Excel neviděl předtím, než... Šlo na vyhlašování. Takže to bylo cinklý, jo? Upřímně? No, můžeš tady klidně lhát. Nebo to mám nějak zabarvit. Ale můžeš mluvit i prostě. Tady úplně taky tak, dobrý. Mám těžký nos, jak mi tady věšíš ty bulíky, vole. Tady padám na stůl, vole. Jako nikdy nešlo o peníze, protože tam nikdy žádný nebyli. Tam se tak proč si lidi myslí, že se tam se vždycky, no, já nevím. Protože ty peníze tam nejsou, protože se tam krade, že? Je takhle. Sorry. Tomš a Vance, tak jsem to měl hlavně jakoby spojený s tým manažerem. Nevím proč. Takhle si na mě prostě působí, jakože jsi jako tým manažer Vancu. Možná do té skateový nebo action sportový komunity, jo, no. No, takže proto je pro mě takový jako, že to je jasný marketing, tak jakým způsobem ty si třeba přicházel do kontaktu vyloženě, protože Vance není jenom skateboarding, no, už. Tak jakým způsobem ty jsi to tam třeba jakoby jsi osahával, nebo si s tím přišel do kontaktu, že jste dělali něco směrem jakoby ke skateboardingu? No, já jsem měl jednak asi štěstí, jak na kluky v kanclu, že vlastně Michal byl člověk, který v Nike dělal 6.0. To bylo jenom chvíli, ne? Ten snowboardová... No a i skateová, ale jenom to nějak chvíli prostě bylo. No oni to pak rozdělili na SB a nechali 6.0 na zbytek jako action sportů, že jo, kam byl, já nevím, wakeboarding, snowboarding, BMX a surfing. No, a šlo to do prdele, ale šlo to, no. A jediný SBčko, vlastně, který z toho vydělili v podstatě docela brzo, tak vlastně zůstalo do dneška. No. A že jsem měl štěstí jako na lidi, že tam byl Michal, byl tam Oťák, že jo, který předtím prostě dělal, nebo kolem prostě skateu a snowboardu se prostě motal od jak živá. A je to prostě OG z bohnický party, takže prostě jako tomu taky rozuměl. A všichni prostě chápali jako ten přesah vlastně z toho kóru, z toho action sportu, hudby a umění, co je pro Vance jakoby ty 3 pilíře, jakoby do toho lifestylu a do toho mainstreamu. Takže v tom se to sešlo skvěle, si myslím, že jsme jako všichni chápali, co děláme a proč a kam to má směřovat. A do toho jsem měl štěstí na centrále. Vlastně já, když jsem začínal, tak ten člověk, který mě vlastně nabíral, tak on vlastně byl z UK, kde dělal taky lokálního předtím marketáka, pak šel dělat na centrálu. A od toho jsem se jako strašně moc naučil a mohl jsem se s ním vždycky jako bavit o tom, jak to má, vlastně jak se to má dělat, kam to má směřovat a podobně. No. Protože mě bylo 23 a jako v té době jsem vlastně byl nejmladší lokální marketák ve Vancu v Evropě a neměl jsem žádný jako zásadní zkušenosti krom PR-u prostě s jinýma prostě marketingovými věcma. No. Takže ten mi hodně pomáhal, plus mi pomáhal jako můj polský kolega, který, protože prostě do Polska je to blízko. Takže já jsem potřeboval s něčím poradit, tak jsem volal jemu. A bylo to jako o tom, že já jsem si řekl, že hele, tak prostě ten brand má nějaký core, tak pojďme dělat ten core nejdřív a pak prostě pojďme na to jako nasazovat ty další věci, které jako už se dějou na západě. Ať už je to prostě to, že se dělali kolaborace, které byly fashionové a tak dále, a tak dále. Takže jsem nejdřív chtěl prostě, aby jako fungoval core, aby prostě aby jsme byli vidět jako v lokálních coreových médiích, aby jsme měli skateový, snowboardový a BMXový tým, aby jsme dělali coreové eventy a nad to prostě jako nastavovat to, že dobrý, budeme dělat i s kapelama, budeme dělat prostě s nějakýma umělcema a k tomu už ti pak jde prostě to jasně, tak pojďme prostě být v lifestyleovým nebo ve fashionovém časáku, pojďme dělat eventy prostě s Queensem tehdy, s Fresh Labels a s Foodshopem, pojďme prostě jakoby i tady tímhletím směrem dál. No. A ty lidi, který, když se budeme čistě držet toho jako skateu, si říkal, bylo by fajn dělat něco jakoby s lidma ze skateu, ze snowboardu, z BMX, prostě tady z těch jako odvětví, tady se budeme držet toho skateu, tam nějaký tým byl, když ty už tam přišel. Ne. Nebyl? Tak minimálně Tomáš Winter tam byl, ne? Ten byl nejdýl ve Vancu ze všech. Ten tam byl ve skladu, ne? Tomáš je ve Vancu nejdýl ze všech. No, já se nedokážu představit v jiných botách, že jo?
Tomáš vlastně, no my jsme se o něm bavili jako od začátku, ale on byl pod evropským týmem tehdy ještě. No to je vlastně pravda. A já jsem vlastně, no my jsme spolu začali dělat, protože jsem jako chtěl s ním dělat, protože prostě to byl Čech, který jezdil za Vans. A my jsme se znali už předtím, že z boardu. A vlastně jako on se staral v podstatě jako o tým. Takže on byl to TMko. Jo. Plus samozřejmě my jsme jako partnersky dělali jako Vans Grand Prix v Berouně, na tom jsme taky dělali spolu, kde jsem mu já pomáhal třeba s tím prostě, jak bude branding parku a tak dále, že to nebylo jenom o tom, že prostě přijedeme s Vansovým stánkem a s waflema. S waflema. Takže jasně, byli tam nějaký lidi, kteří za Vans jezdili ještě, když to bylo pod distributorem, ale já jsem to pak vlastně jako překopal s Tomášem celý ten tým. No a protože já vím, že některým lidem jsme třeba nechávali, jakože, že prostě měli vzorky a nějak v rámci dobrých vztahů jsme jim řekli, že jo, pohodě, prostě můžete mít vzorky dál. To prostě... No protože, proč se na to i ptám, historicky samozřejmě pod Vansem byl i Max, potom vlastně byl v Adidasu, potom byl v DC a pak se zase vrátil do Vansu, že jo? Jo. Tak máš tu nějaký prstíky? No jasně. Tak musel si vyzkoušet, jestli nejsou nějaký lepší boty ještě. Ale ne, tak jako já jsem to stavěl tak, že jako... Protože vy jste v jednu chvíli měli ty největší ESA, že jo? Jo. Jste tam měli. Jo. Ale já jsem to furt, jako ten tým byl rozškálovaný v podstatě, že prostě bylo nějaká jako family, což byli lidi prostě, který dávalo smysl s nimi jako dělat, ale vlastně jsme po nich nic ani nechtěli. Prostě to byli lidi, kteří občas měli něco v časácích, dělali nějaký videa, a prostě se pohybovali na té scéně a tak nějak jako splňovali to, že jako naplňují toho ducha toho brandu. Takže s námi jsme jako dělali a ať už to prostě byli kluci prostě z Darkslideu tehdy, ať už to prostě byl Krnis třeba a podobně, tak prostě, nebo Igor, že jo, Hanenčák, to v podstatě jako mě dávalo smysl s těma lidma dělat, protože prostě byli vancoví lidi z mýho pohledu. A do toho samozřejmě jako on to vstavili i nějaký jako prostě tým, který by měl jako paid trips a který by jako produkoval i věci na Vans Europe nebo na Vans Global Channel. A proto jsme taky vzali Risha tehdy, proto začal za nás jezdit Martin, proto za nás začal jezdit Max. Takže jsme vlastně měli... Pak vlastně i David, že jo? No. A to nevím, jestli ty už tam nebyl, když tam byl David Lu. Tam už nebylo z čeho vybírat potom. Já už jsem tam podle mě... já nevím. U Davida člověče si nejsem jistý už. Ale v jednu chvíli to vypadalo takhle, no. Dá se říct takhle, jaký byly budgety? Jako, nemyslím asi za každého, ale v průměru. Prostě takhle, byl ten pro tým jakoby v uvozovkách, když to nazveme jako... Hele, v řádech stovek tisíc, když vemu produkt i jako nějaký travel budget. A vlastně jako co mě, jako ono to celý jako nějakým způsobem to fungovalo, samozřejmě my jsme se nějak vyvíjeli jako trh a biznisově byli jsme schopni prostě každý rok růst, protože prostě jsme byli schopni jako to prodat a vytvořit kolem toho jako dostatečně silnou komunikaci a silný ten brand a on i globálně fungoval hlavně, to jako bez toho by to samozřejmě taky nešlo, že tehdy si myslím kolem toho, od toho roku 2011 do toho roku 2015 byl Vans prostě, možná 2016 byl Vans prostě jako strašně silný i globálně. Takže to nám taky jako pomáhalo a my jsme byli jako schopní to doplňovat prostě o lokální aktivace. Nejenom jako v action sportu, ale potom jako třeba jsme dělali jako skvělý akce s Foodshopem. Ve Frachdale jsme dělali dobré věci. Dělali jsme i jako eventy hudební v Lucerně třeba. To byl Classic and Prague. A jako celý to jako fungovalo, ale samozřejmě ta centrála pak začala jako spíš se soustředit na ty key markets, což byla třeba Francie, UK, Německo, Skandinávie. A vlastně začala osekávat budgety lokálně. Což znamenalo to, že já jsem musel spoustu lidí jako ukončovat, spoustu aktivit jako utlumovat. A
a nechci říkat, že to byl poslední hřebíček pro mě v tom rozhodnout se jako jít pryč, ale vlastně byl to jeden z velkých už takových jako fakáčů do ksichtu od centrály, se kterou já jsem jako, my jsme vždycky fungovali prostě fajn a tohle, ale samozřejmě si tam měnějí lidi dost často a víc než na těch lokálních trzích. A tam se vlastně stalo to, že Rišo natočil video v Americe a já jsem ho poslal, bylo to všechno podle guidelines, hudba podle guidelines, super všechno měl guidelines, všechno bylo podle guidelines, tak jak to mělo být. A oni vlastně napsali, jo, super, dáme to příští týden ven. A pak se na to někdo další týden, než to měl dát ven, podíval a napsali mi, hele, změnili jsme guidelines, už nebudeme vydávat prostě na náš evropský YouTube lokální jezdce, jenom jezdce evropského týmu. A jako samozřejmě jako nevím, proč, ale tak jako co tě napadne, no. Takže prostě Rišo jezdí líp než oni, jak to tam nedáte. To je jako ten jediný důvod. A to byl takový ten pár, který se pak na Grand Prix? Jo, na Grand Prix to mělo premiéru. Protože Grand Prix bylo přesně ve chvíli, kdy my jsme furt počítali s tím, že to vyjde prostě do 14 dnů na evropském Vancovém kanálu. Takže jsme tomu udělali skvělou premiéru na Grand Prix, všichni z toho nadšení, že jo, tohle. A pak se stal ten fuck up a vlastně Rišo to vydal třeba 3 roky potom až. Na svém channelu. Já ještě proč jsem se vlastně jako ptal na ty budgety nebo na to, protože mně přijde, jak kdyby právě Rišo těch bot dostával jakoby málo, předtím ty boty měl úplně světý. Nebo on to takhle... Protože je magor. A nebo možná vám 3 hovno vydržej. Že on to vždycky jako dojezdil. Ale je pravda, že teďka, když má karium, on to vždycky fakt ty boty úplně sjede. Protože do všeho dělá flipin, že jo? On nedělá trik bez flipu. To je vlastně nějaký pravda, no. To trik, to nějaký flip. Tak to prostě... No. Plus on ještě, jak se na ty boty vždycky zvyknul, tak on prostě nechtěl měnit, dokud je prostě neroztrhal. A to jsem měl stejně, jako já jsem nerad jezdil v nových botech. Jako. Já jsem na tady tím přemýšlel, že ty jako profíci, nebo co mají sponzora na boty, dostávají pravidelně, tak potom si na to samozřejmě navykneš, že ty boty jsou nějakou, mají pevnost, nějak táhnou a tak dále. A už tohle to úplně neřeší. Protože já taky nový boty, nedej bože ještě s novým skatem, tak kdybych na tom stál poprý, že chceš udělat kino a ten skate, ty ti to táhne, vole, úplně to. Takže, ale člověk, který asi jako má ty sponzory a tak dále, tak pak je na to zvyklý, že jo. Ale i člověk, který má ty boty, tak klidně si může dojezdit prostě, že mu to tak asi vyhovuje, no. No, a nebo prostě jich dostával třeba 20 a 15 toho prodal, že jo? A nebo. Ne. Ta se Rišo zrovna ne. Ale my jsme ho vždycky s Tomášem prostě jebali za to, ať si máme nový boty. No, tak hod. Jo, ale taky jsem měl jako v nějakých týmech jako lidi, jako ty vole, máš úplně rozštípaný skate, proč si nevemeš novej? Nechci. Já jsem si zvyknul, mě to prostě dobře jezdí. Tady nechci. Jo, že... No ty jsi to rozhodně nebyl. To je jasné. Já jsem zase vždycky takový to, že jsem si ty boty musel nejdřív rozchodit. Já jsem je dával třeba, to možná je tip pro lidi, co o tom jako nevědějí, ale jdeš jako skateovat, nebo jdeš i v nich ven jenom chodit a normálně si je dát jako do mikrovlnky nebo do trouby. Ale jako fakt. Já tě zklamu, tohle není úplně nová informace. No to já neříkám, že to je nová informace, jenom říkám, že to možná někdo jako neví, ale já jsem to jako dělal. Tohle to je zrovna věc, kterou zrovna ty, co jsou tady dneska nejvíc jakoby vidět, jako Max, David, tak tohle už... Ale já, vole, to nedělám pro Maxe a pro Davida, který na to stejně nekoukají, vole, teď koukají. Já neříkám, že oni. No to je jedno. Neřeš to. Takže tohle byla taková poslední jako věc, která tě naťukla k tomu. No, co ještě jako bylo? Jako... I ta, jako snižování toho budgetu, že jo, na marketing obecně. Tudíž vlastně jako pak dostal se na nějaký jako pík s tím, co se tady jako dalo dělat, s tím budgetem, který byl. A v podstatě byl, já nevím, 3-4 roky podobnej. A dali se s ním dělat super věci. Problém pak byl v tom, že se začal jako osekávat a ono tě to taky pak přestane bavit, že jo, v tu chvíli. Když vlastně jako děláš polovinu těch aktivit a půlku lidí musíš vyházet třeba z týmu a tak dál. A ze spoustou lidí jedeš třeba jenom jako, že hele, sorry, už ti můžu dát jenom vzorky, protože prostě, nebo ti objednám nějaký. To je takový blbý třeba, když ten člověk tu vzorkovou nohu nemá, ty. No jasně, tak to jsme furt jako dokázali, že ti chodí nějaký PR sety, který můžeš nějak ovlivnit třeba, co v nich bude a tak, takže jako jsi mohl jako i nějaký velikosti toho, ale prostě je to jako na prd, že když někomu jako
platíš jako, že mu jako zaplatíš vejlety a tohle někam a nebo mu přispěješ prostě nějaký trip, že jo, a tohle a pak už vlastně jako skončí rok ale sorry, no. Nejde to. To znám. No. Vzal to někdo třeba nějak špatně, když jste ukončovali ty spolupráce nebo nějak to osekávali? Hele, asi ani ne. Samozřejmě některý lidi vzali hůř takový to, když fakt jako ten tým se rozrostl stylem, že tam byl Max, Martin a Rišo, kdy vlastně jako říkali, že to není jako vlastně nic pro ně a podobně, ale já si myslím, že tam jako nikdy nebyly nějaký, no doufám, že tam nikdy nebyly nějaký hard feelings, že prostě tak to je, jako, že některý, jako většinu věcí jsme stejně jako nemohli ovlivnit, co se jako budgetu týkalo. A vlastně jako to byl ten jako důvod pro mě, prostě jako pohlížet jako kolem, co dělat jako jinýho, protože vlastně já jsem jako věděl, že s tím, jak ten budget jde dolů, tak já už nebudu moc dělat prostě jako to, co mě jako vlastně na tom bavilo a budu prostě sedět v kanclu a koukat, no. Nebudu jmenovat, ale jako prostě bych chtěl třeba 5 rozhodčí na každý závod. Jo. Tak to byl hodně nekonkrétní v tom ale jako ono to prostě není, to prostě nejde. Příklad David. Jakože on třeba, on je podle mě strašný dříč a jako, jako dokáže si jít za svým. A to je Rišo taky. Akorát Rišo udělal prostě to, že si řekl, že chce prostě závodit. A že chce prostě, a překonal prostě to, že tě jako na Street League v kvalifikaci v Mnichově zajíždějí ty 13letý, 12letý děti. S čímž jako chápu, že je strašně těžký se vyrovnat třeba. Já už potřebuji chcát, tak asi půjdem do prdele, ne? Co? I takhle se to dá. Takhle se to dá taky ukončit. No.